Vlasto, tak třetí zápas venku, konečně to vyšlo za body, takže hodnocení bude asi pozitivní. Jo, konečně se nám dokázalo podařit vyhrát venku a i když ta druhá třetina tomu nenapovídala vůbec a my jsme zase svýma vlastníma chybama pustili soupeře do hry, dvakrát z breaku nám dal gól a zbytečně jsme se nechávali vylučovat do čtyřech a tím taky jsme dostali soupeře do velkého tlaku a bylo to potom strašně obtížné se dostávat do nějakých příležitostí. Samozřejmě měli jsme tam zase 2-3 breaky, gól bohužel jsme z toho nedali a samostatný nájezd a tohle nás taky sráží. Myslím si, že kdyby jsme to proměnili, jak ten zápas taky vypadal trošku jinak, ale budeme se rouhat, máme 2 body a strašně jsme spokojení dneska. Strašně. Ono vypadalo, že jsme si zatím šli, protože na konci druhé třetiny se prohrávali 2-1, tam byl pořádný tlak, i to zvonilo, takže zasloužené 2 body. Já si myslím, že jo, od typu, jak říkáš, od těch 5 minut druhé třetiny jsme byli, na konci jsme byli jasně lepší a ty třetí třetiny jsme prostě zatím šli, že dáme ten gól a spadlo to tam a snažili jsme se teda ještě to urvat v základní hrací době, ale pak už to tam nespadlo, ale říkám, nerouháme se, jsme strašně rádi, máme 2 body a pozbudíme se zase do dalšího zápasu, ty jsou teďka zase rychle za sebou, takže zase ve středu, v pondělí hrajeme venku, takže zase bude to těžký zápas, ale máme konečně výhru venku, takže to můžeme potvrdit. My jsme nejlepší tým statisticky v přesilovkách, ale dneska nám to moc nešlo. Nicméně vyrovnání na 2-2 si zařídil ty právě v přesilovce, takže jak to tam padlo? Kaja to dostal na jedničku a parádně to vystřelil po ledě, krásně. I golman to neviděl, vyraz do toho betonem přijel přede mě a už jsem to měl snadný, jenom jsem to prostě uklidil do brány a taková ta úleva, že to z nás trošku spadlo, že jsme zase zpátky v zápase a můžeme s tím ještě něco udělat a odvisí tady 3 body. Jsem měl šanci už prodloužení na rozhodnutí, co tam bylo trošku špatně? No, to byla moje chyba, já jsem se otáčel, za mnou jel Tomáš Harkova, jsem se otáčel, včera na mě volal, myslel jsem si, že volá 2, ale volal sám. Já jsem se na něj podíval, v tu chvíli mi ten kotouč už trošku skočil a už jsem nebyl rozhodnutý pro to, co jsem chtěl udělat, tak jsem to snažil se vystřelit a bohužel, no, teď mě to mrzí, že jsem neudělal tu věc, co jsem udělal na samostatném nájezdu a mohlo to být dřív, ale je to úplně jedno, prostě kluci výborně proměnili přede mnou penaltu, já jsem to potvrdil, nikdo zavřel a máme 2 body, jedeme spokojení domů. Samostatný nájezdy, my jsme je tady sledovali s řidičem Petrem Starým a když jsi jel ty, tak mi říkal, teď je Vlasta dostále, která dá na 3-1 a pak to ukončíme. Takže spokojenost, tipnul to a jenom tak, že to je dobře a že ten nikdo zavřel a že máme ty 2 body, jsme strašně spokojení a můžeme se o to zase odrazit dál. Díky moc, Vlastu.